Já vás všechny vítám. A já vůbec vlastně na to lehce uvedu celou tu naši přednášku a pak předám slovo kolegovi Kamilovi Gregorkovi, který vám vlastně ukáže ty všechny možné taje ohledně té, které jsme použili na našem projektu. A ten úvod zkrátím, já maximálně vám řeknu, co děláme, abyste si udělali obrázek o tom, co je pro nás důležité. Vlastně firma Logio, česká firma, 50% tvoří konzultace a druhých 50% tvoří software. Ten software je vlastně to, co dneska budeme probírat. A vlastně ten stěžejní produkt, který pro nás je, tak je systém Planning Design. Když úplně v jedné minutě řeknu prostě, co ten systém dělá, tak to je vlastně od sklepa až po půdu software nacpaný prostě špičkovou matematikou, umělou inteligencí, který se dokáže prostě dostat na informační systémy našich klientů a na základě toho dokáže prostě predikovat budoucí prodeje, dokáže prostě optimálně řídit zásoby, prostě všechny ty důležité věci, které všechny ty firmy kolem vás, ať už je to Kraft Foods, nebo prostě Unipetrol, nebo nějaká Škodovka, tak prostě denně musí řešit. No? Mnohí z našich klientů prostě mají miliardy v zásobách, jo? Jsou to velká čísla a my díky té špičkové matematice se snažíme vlastně snižovat vlastně ten potřebný vázen kapitál, takže šetříme peníze. To v prvé řadě. Je to vlastně tak, že ten software vlastně funguje pro libovolnou distribuční nebo výrobní společnost. Prostě každý, kdo potřebuje prostě nakupovat nebo vyrábět a prodávat svým zákazníkům. A je to víceméně řešení pro prostřední a velké firmy. Ten problém, který vlastně úplně vyzáduje, že není třeba jako Skype, který si stáhnete, nainstalujete, ale ta naše instalace běží třeba 6 měsíců. Je to vlastně tak, že my musíme pochopit, jak ta firma funguje, musíme to napojit na konkrétní informační systém, ať už je to SAP nebo Oracle. A není to prostě krabicové řešení. Ta implementace je jako tuze dlouhá. A my jsme vlastně někdy, asi rok a půl zpátky, jsme přemýšleli o tom, to, co je teď hodně trendové, tak je samozřejmě SASové řešení. Jo? Takže bychom převedli celou tuhletu obrovskou kupu matematiky, celý ten složitý software, do webové služby. Jo? Je to vlastně tak, že my díky tomu, že ten Planning Wizard je vlastně napřímený na ty velké firmy a na ty střední firmy, tak těch máme dneska třeba desítky, jo? Třeba 40-50 firm. Ale to, co je finta právě v té službě, tak za prvé nebude pouze pro český trh, a za druhé, bude zaměřená na malé a střední podniky, jo? Spíš na ty malé, to znamená, že prostě těch zákazníků očekáváme v několika letech třeba tisícovky, možná pokud se podaří ještě víc. A ten problém, který se tam prostě potřebuje řešit, tak je ta škálovatelnost. To znamená, že ta aplikace prostě musí běžet na x serverech, je úplně jedno prostě, kolik jich tam bude. Ta aplikace prostě musí v každý konkrétní okamžik balancovat vlastně své zdroje a ty požadavky, prostě, kolik musí může být prostě tisíce z celého světa. Řešíme určitě věci, jako jsou časová pásma, to znamená, že prostě, když firma potřebuje tady něco v Čechách vypočítat, tak samozřejmě v Americe se spí a tak podobně. Takže pro tyhle věci jsme vlastně potom zvolili ET, což vám ukáže kolega. A ta největší finta vlastně téhleté služby je v té jednoduchosti. Vlastně celých těch 6 měsíců té velké implementace jsme stáhli do jednoho jediného CSVčka, do jednoho jediného souboru, který potřebujeme, který když nám klient sám naplní a nahraje ho do naší služby, tak se prostě jednoduše na jedno kliknutí přepočítá a dostane výsledky. To, co potom na konci vlastně ten software, kde má tu přidanou hodnotu, tak vlastně na tom samotném konci navrhne klientovi ten budoucí forecast. To je důležitá věc, abych věděl prostě, kolik budu prodávat v budoucnosti. A pak to jsou důležité parametry typu, kolik mám držet zásob, jo, protože to je ta věc, která mi vlastně říká, kolik mám vysypat dneska ze svých vlastních peněženky do těch zásob a musím to na nějaký čas mrtvit. Takže tak jako tak, ta služba je postavená podobně jako Planning Wizard na reálných přínosech. Takže to jenom na ten úvod, abyste pochopili, co vlastně ty dvě služby, nebo respektive ten jeden produkt, který ta služba vlastně dělá. A kolega Karel Gregurek vám teď vlastně ukáže to, jak jsme použili NETE, tu škálovatelnou aplikaci, to má prostě celou tu logiku, která za tím stojí. Tak, na to moc.